I am known as Valentinez Alcalinella Zihak Shushira Boherets. Gambigo Bella Blue Stradivari Talentrent Pierre Andre Chartenhemos Ifano Vinci Baldos George Deutzel Kaiser III. Don't hesitate to call. Trigun pro mě byl hodně zvláštní zážitek. Nejprve jsem si myslel, že to bude tradiční cowboy anime, ale jak jsem spatřil AK-47, létající železný bumerang a obří žárovky, tak jsem pochopil, že jsem se dostal do něčeho mnohem lepšího. Z mého dosavadního popisu může Trigun vyznít jako absolutní myšmaš nápadů a anime stereotypů, ale Trigun je ve skutečnosti hodně soustředěné anime. To je vlastně jedna z věcí, co se mi na něm tak strašně líbí. Trigun vám postupně odhaluje prvky svého světa v takové míře, aby uspokojil vaši touhu po odpovědích, ale zároveň vám nechal spoustu věcí, na které ještě odpovědi potřebujete. To samé také platí pro jeho charaktery. Já bych mohl přísahat bohu, že každá osoba v Trigun má dvě stránky. Hlavní hrdina je na jednu stranu obávaný pistolník Watch the Stampede a neblidské tornádo, ale na druhou stranu je to vtipálek, který si dal za cíl sníst každou koblihu v existenci. Jeho dvě společnice Millie a Lily jsou na první pohled dvě nevinné dívenky, ale jak vytáhnou své střelné zbraně, tak se všichni schovávají pod stůl. Už mi rozumíte? Trigun je plný téhle specifické charakterové vlastnosti a tak trochu je i pionýrem v této oblasti. Animace na druhou stranu není zase tak slavná, Trigun hodně šetří na pozadích. Je pravda, že na písečném prostředí se z detaily moc rád nemusíte, ale ve spoustě záběrech je pozadí opravdu líně udělané. Oproti tomu animace postav je celkem pěkná, jejich výrazy jsou energické a dokáží vyjádřit jakýkoliv pocit, který měl pisatel příběhu v hlavě. Hudba je pro mě asi největší lahůdka. Jakožto fanoušek rocku, metalu a celkem těchto kytarově zaměřených stylů hudby jsem si užíval každou skladbu v Trigun. Je těžké to popsat, ale každá skladba ze začátku zní jako klasická kovbojská pouštní skladba, ale postupně se do ní přikrade takový určitý pocit neznáma, co celou show krásně komplementuje. A jedna skladba mi navíc prostě připomněla Pink Floydy, takže za to je automaticky bod navíc. Je jen jedna věc, co mi na celé show vadila, to je, že mě Trigun nikdy nedokázal plně vtáhnout. Nevím, zdali je to tím, že se show snažila tlačit vážný příběh mezi jasné komedy scény, nebo tím, že některé epizody se dokázaly táhnout až příliš dlouho, ale prostě jsem se za celou sérii nikdy necítil zpřízněn s jejími charaktery. Důsledkem toho jsem potom spoustu scén, které měly být smutné či radostné, prostě přechroupal jako popcorn. Tak jako tak si myslím, že Trigun je anime, co stojí za zhlédnutí. Není to podle mě nějaký svatý grál anime světa, ale je to klasická show, co je dobře provedená, a navíc je tam kněz s kulometným křížem, a jak by nikdo nemohl milovat show, kde je kněz s kulometným křížem. S tímto tedy uzavírám svoji recenzi a uděluji show jménem Trigun hodnocení 7,5 z 10. Možná to není nejlepší show na planetě Zemi, ale ve své době byla hodně revoluční a myslím si, že každý fanda anime by ji měl shlédnout.